Děkuju. Dobrý den. Jak bylo řečeno, mé jméno je Jakub Bonderka a jsem z Národního úřadu pro kybernetickou a informační bezpečnost. A v následujících asi 40-30 minutách se budeme věnovat bezpečnosti a open source. Na Nukibu dělám bezpečnostního analytika, pracuji v rámci vládního CERTu nebo také govcert.cz. Pokud jste ještě o nás neslyšeli, neúplně přesně nevíte, co děláme, tak jsme ústřední orgán státní správy, který sídlí tady v Brně. Zabýváme se ochranou utajovaných informací v informačních systémech. Taky poskytujeme Public Regulated Service pro Galileo, což je věc, co asi málo kdo zná, ale vlastně v rámci Galileo je neveřejná služba, která třeba pro záchranné složky umožňuje poskytovat přesnější informace nebo aspoň informace v takovém, které nejsou jako možné zarušit. Ale primárně, co se děláme jako, a já jsem v té části, která se zabývá kybernetickou bezpečností. Tam se zabýváme kontrolou, nastavováním pravidel, spoluprací s mezinárodními partnery a vládní CERT je taková jednotka, která se stará o to, aby v těch regulovaných systémech, které spadají pod zákon o kybernetické bezpečnosti, tak nedocházelo ke kybernetickým bezpečnostním incidentům a pokud už k ním dochází, tak aby jsme dokázali vyřešit a nastavili ty pravidla tak, aby se ty incidenty nevyskytovaly znova. A regulované systémy jsou různé, je to od veřejné správy, vlastně to, co je důležité, je pro chod toho státu primárně. Takže nejenom ta veřejná správa, jak si možná někteří lidé můžou myslet, ale zabýváme se i třeba soukromýma společnostma, které kdyby nefungovaly, tak by ten stát nějakým způsobem, nebo ta společnost přestávala fungovat. Takže třeba energetika, velké banky, vodárny a podobné jako systémy, které jsou důležité pro chod toho státu. My v Nukibu máme rádi open source, používáme ho, ne, že bychom ho doporučovali, protože my se snažíme jakoby dodržovat nějakou technologickou neutralitu a neříkat úplně, co ty organizace mají používat, ale spíš, jak ty nástroje mají jako vypadat. Proč máme rádi open source? Protože to pro nás je mnohem třeba často jednodušší nasazovat některé systémy, nemusíme kupovat licenci, určitě to znáte taky. Jo, nejsme proti němu zaměření, ale zároveň, jak jsem říkal, neříkáme, že máte používat pouze open source nebo že closed source je bezpečnější. A vlastně, co je to open source? Jo? Protože ono tady trochu zaznělo minulý včera, že vlastně jako to není jenom to, nebo záleží, co si pod tím představíme. Jo? Nemusí to být jenom to, že dáme zdrojové kódy na internet, jak se třeba tady předvádí Apple, že dá prostě tady takhle commit hlášky, jenom to lifrují do toho GitHubu a jako nepřijímají pull requesty, nepřijímají issue a je to jenom taky jako repozitář. Když je pod open source licencí, tak jako za mě to open source není úplně. Nebo to, jak by měl fungovat open source, aby to přinášelo ty výhody pro tu společnost i pro tu komunitu. Nebo tady jsem před chvilkou našel, jak třeba Zixel, výrobce routerů a různých network zařízení, tak poskytuje zdrojové kódy. Musíte jim napsat nějaký vyplnit formulář, oni vám na základě toho poskytnou ty zdrojové kódy, jo, a ještě tady spíšou na konci, že to zveřejňují jenom po tři roky, což jako podle mě to trochu asi narušuje i tu licenci GPL, ale jako prostě to podle mě nefunguje a není to to, co by ten open source měl být. Na druhou stranu se píše třeba tady v příručce Veřejné peníze, veřejný kód, která byla vydaná před několika lety, o tom, že to je mýtus, že zveřejnit zdrojový kód představuje bezpečnostní riziko. Oni říkají, že to je mýtus, že to tak není a že naopak je to výhodnější, protože tam vlastně ten výrobce nemůže dát nějaké backdoory a že naopak to zveřejnění jako slouží jako prostředek získání důvěry a že to experti považují za lepší. A my si jako ukážeme, že to nemusí úplně tak být. Co stalo knihovna, kterou používal Apple, tak v roce 2014 v ní byla nalezena zranitelnost a protože, jak jsem ukazoval předtím, tak Apple tady zrovna některé tyhle knihovny zveřejňuje, má je pod open source licenci na tom portále, dřív to bylo prostě, že jste se tam mohli stáhnout jako zip, dneska už to vypadá trochu hezčej, ale tak díky tomu, že vlastně oni řekli, že mají v těch produktech nějakou zranitelnost, tak si ty lidi stáhli ten open source kód, který zveřejňovali, porovnali si, jak se tam stalo ke změně a všimli si, že vlastně
ten řádek go to fail tam byl dvakrát. A díky tomu, nebo kvůli tomu, že tam ten řádek byl dvakrát, tak se kompletně rozbila kontrola SSL certifikátů. Pokud jste používali TLS verze 1.1 na zařízení, myslím, že to byl iOS tehdy, šestkový iOS, nebo podobný systém na Macu, tak vlastně se tam kompletně vypnula kontrola certifikátu. Jo. A zajímavé bylo, že tam vlastně ten kód se změnil, nebo respektive, že ten řádek prostě tam nebyl, ten kód byl správně a v nějaké jako jedné z těch verzí, které oni vydali, tak se ten řádek jako objevil navíc. Jako super, že díky tomu open source jsme to, ty výzkumníci vlastně dokázali zjistit, v čem byl ten problém. Jo, jsou různé spekulace, že ten řádek tam jako přibyl omylem, někteří říkají, že právě to bylo jako přidané záměrně, aby, nebo to byl nějaký jako útočník najatý nějakou bezpečnostní agenturou v Americe, který to tam do toho tomu Apple dostal, jo, to prostě nezjistíme, jak to bylo. Ale jako ukazuje to, že když ten kód zveřejníte a takovýmhle jako způsobem, že to jenom někde jako dáte, jak to dělá ten Apple, tak to asi jako nepřináší nějaké bezpečnostní zvýšení té bezpečnosti. Hodně známý příklad Debianu a generování náhodných čísel. V roce 2008, už je to teda starší, tak přišel nějaký člověk, který se jmenoval Kurt, a přišel s tím, že Purify, což je nějaký nástroj pro kontrolu zdrojového kódu, pokud se nepletu, tak v rámci knihovny OpenSSL to generuje nějaký warningy a mu se to nelíbilo. A napsal na list, prostě tam, kde se píšou různý mailing list, kde komunikuje ta komunita developerů debianích, tak tam v roce 2008 napsal tady tenhle e-mail, ptal se teda, jestli tady je OK, že by ty dva řádky, které dělají ty problémy, v tom kódu odstranil. Jak tady vidíte, je to kód, je to součást toho generátoru náhodných čísel. Nějaký člověk mu tam odpověděl, jo, hele, do toho, běž do toho, odstraň to, nic se nestane, aspoň nám to nebude psát ty warningy, tak to udělal. Nastalo se to, že vlastně odebrání těch dvou řádků kódu kompletně rozbilo generátor náhodných čísel v Debianu a výsledkem bylo, že seed pro ten generátor náhodných čísel byl pouze PID procesu, takže, který vlastně v Linuxu má pouze 32 000 možností. Vydrželo, nejsem si jistý, jak dlouho to tam jako ta chyba vydržela, ale ukazuje to, že vlastně, když ten člověk transparentně řekne, co bude dělat, dá to všem jakoby možnost si to přečíst, možnost na to reagovat, ještě mu to někdo teda posvětil, tak kompletně rozbil bezpečnost třeba generovaných klíčů v Debianu, jo? Protože pak se vlastně zjistilo, že když na základě tohohle jste vygenerovali třeba privátní klíč, tak ty privátní klíče opravdu nabývaly pouze jako jedné ze těch 32 000 možností. Takže kdokoliv prostě si pak vygeneroval všechny ty možné klíče, který ten generátor generoval, vyzkoušel je a bylo se možné přihlásit SSHčkem na tenhle systém, který, na kterém byl ten klíč vygenerován tímhle špatným způsobem. Což prostě zase ukazuje, že open source jasně bylo dobré, že pak to asi někdo objevil, pokud by to byl closed source, ten člověk to udělal v closed source softwaru, tak by se to asi možná trvalo díl to odhalit, ale jako není to stoprocentní, že máte transparentní vývoj, že se nic nemůže stát, může se stát obrovský jako problém. Další příklad, já jsem v předchozí prezentaci, co jsem měl tady, mluvil o systému MISP, což je systém pro sdílení indikátorů kompromitace a dalších jako různých citlivých dat používaný vládami, zpravodajskými službami i soukromými společnostmi v rámci celého světa. On se začal vyvíjet v rámci NATO, později se na to, jako na to neměli asi čas nebo kapacity, aby to dál rozvíjeli, tak se rozhodli to open sourceovat, aby to vlastně mohl používat každý, a na GitHubu se ten software objevil v roce 2012. Přebralo to nějaký lucemburský CERT, který to dále vyvíjí od toho roku. A my jsme se vlastně rozhodli ten systém nasadit v rámci naší infrastruktury a používat ho pro
jak naše použití, tak jsme ho zpřístupnili některým těm společnostem a firmám, které patří pod ty naše povinné osoby dle zákona kybernetické bezpečnosti. No a protože jsme ho teda chtěli nasadit, tak bychom si měli splnit ty vlastní pravidla, které chceme po ostatních, tak jsme vlastně začali ten systém upravovat tak, aby ty pravidla, které vynucujeme po ostatních, jsme museli splnit i my. Což je jako fajn, ale během toho, co jsem to vlastně jako se začal ten systém vyvíjet, upravovat, tak jsem během pár měsíců narazil na tady na 4 CVčka, které jsem jako nareportoval, které byly opraveny. Jo, ten systém prostě používá, jak říkám, asi tisíce jako různých firem, ale ve skutečnosti ten kód jako nikdo nečte. Nikdo prostě to tam, jakoby ty chyby tam byly dlouho, nikdo je jako nehledal. A já už jsem pak byl tak zoufalý, že už jsem ty věci ani nereportoval, prostě jsem ten kód ani nehledal, že tam zranitelnost, prostě jsem ty části, které byly problematické, přepisoval rovnou od začátku, psal k tomu testy, aby se to už nemohlo stát. A ten systém samozřejmě teď je bezpečnější, ale jako s podivem, že tam ty zranitelnosti byly takhle dlouho u takhle jako důležitého softwaru, jak říkám, používají ho prostě ty zpravodajské služby třeba. Příklad SolarWinds, to není teda open source, podotýkám hned na začátek, ale co se tam stalo? Ten systém používá, je určený k tomu, abyste spravovali nějaké síťové zařízení právě jako bezpečnostnímu dohledu, takže by měl, když ho nasadíte ve vaší firmě, tak by vám měl zvýšit tu bezpečnost celého té vaší sítě. No a tam se stalo to, že v rámci buildovacího procesu, když ta firma vydávala nové verze, tak v rámci toho buildovacího procesu tam ten útočník byl schopen dostat backdoor. A bylo tam po několik měsíců a díky tomu jako získali přístup do různých sítí, protože to je hodně používaný software v Americe, tak do různých amerických ministerstv. Postihlo to, myslím, jestli se nepletu, 15 000 společností z celého světa, tady tenhle hack. Tím chci ukázat, že vlastně i pokud máte ten, pokud by ten software byl otevřený, ta společnost vydávala ten otevřený kód, tak nejde jenom o to mít ten kód, ale být si jistí, že to sestavení, že tam není přidáno něco během toho sestavení, což často ty organizace, teda vy si stáhnete na nějakou binárku a vlastně neověřujete si, že ta binárka je tam opravdu to, co tam by mělo být, ale prostě důvěřujete té společnosti, co vám ten kód poskytuje. Takže není jenom potřeba jako se dívat na ten kód, ale i na ten proces toho sestavení. A poslední příklad, kvůli kterém jsem jako primárně tady, Praha 3 nechala si vyvíjet nějaký software pro dotace. Jo? Aby prostě lidi, když chtějí nějakou dotaci od Prahy 3, tak aby to mohli dělat pomocí nějakého elektronického systému, nemuseli někdo na ten úřad na přepážku. Nechali si to vyvíjet a chtěli to open sourceovat, protože si řekli, že ten software by se hodil i ostatním městským částem v Praze, bylo by skvělé, kdyby na ty ostatní části Prahy mohli třeba spolupracovat, anebo nejenom z Prahy, třeba i jako v jiných městech v České republice. Tak se to rozhodli open sourceovat, ale měli tam právě ty obavy o tu bezpečnost. Tak nás ve spolupráci s spolkem Otevřená města kontaktovali, jestli teda je ten kód, předali nám ten kód a zeptali se nás, máme to zveřejnit, co by, jako je to dobré, je to OK. No a my jsme zjistili, že tam vlastně byly takové základní úplně zranitelnosti, že kdyby ten kód zveřejnili, tak já věřím, že pokud by se to k tomu udělala nějaká mediální jako kampaň, kdyby se tím chtěli pochlubit, že tady konečně zveřejníme nějaký zdrojový kód, tak věřím, že během pár minut by tam někdo ty zranitelnosti našel, ten systém jim hackl a vytahal všechny ty informace, které tam ty různí lidi jako dali a udělal bys prostě z toho, by je vlastně úplně ponížil tu Prahu, že se vlastně tady chlubí tím, že chtějí něco zveřejňovat, ale neumí to. Jo? A udělalo by to naprosto jako špatnou reklamu tomu vlastně zveřejňování zdrojového kódu, protože by se řeklo, tady Praha 3 už to zkoušela, měli s tím akorát problémy, nakonec museli třeba ještě platit nějakou pokutu za únik osobních údajů, nechceme to zveřejňovat. Takže to byla jako jedna z těch motivací, proč jsme se na to opravdu chtěli podívat, že jestli to zveřejnění toho kódu by naopak nebylo jako riziko pro celé zveřejňování v rámci veřejné správy v České republice. No a my jsme teda, jak jsme to motivovali, takže když jsme to otevřeli, ten zdrojový kód, během pár minut jsme tam našli základní bezpečnostní problémy a ta Praha 3 se rozhodla ten systém kompletně jakoby předělat, odstavit a přepsat. Takže teď to teda konečně vyvíjejí
od začátku dobře, mají to jakoby open source, teda už je to na GitLabu otevřených měst, pokud se nepletu, a ten vývoj toho nového systému dále probíhá. Takže to je to, proč jsme se rozhodli napsat pravidla pro open source. Ale předtím ještě řeknu, protože to jsou dvě rozdílné věci. Jedna věc je používat open source a druhá věc je jako zveřejňovat open source. A nás se ptají jako i občas to, jak si mají vybrat ten správný open source, jestli je bezpečný nebo ne. A tam jako jedna z mála věcí, kterou bych jako doporučil, tak je podívat se, jestli ten open sourceový software je v nějakém bug bounty programu zařazeným. Tohle je zrovna seznam bug bounty programů, které sponzoruje Evropská komise. Takže říká ta Evropská komise, pokud najdete zranitelnost třeba v systému PuTTY nebo KeePassu, tak vám zaplatí až 71 tisíc euro. Takže to je jedna z věcí, jak jako si říct, že ten software aspoň nějakým způsobem je jakoby kontrolovaný, protože ten útočník, co tam najde nějakou zranitelnost, pak má jako větší motivaci to nahlásit, ať se to opraví, než to třeba zneužije pro nějaké nekalé účely. Takže to je naše doporučení, to je moje doporučení pro používání open source, ale doporučení pro zveřejňování open source jsme nikde nenašli, tak jsme si ho museli napsat. Proto jsme vydali takovýhle dokument, bezpečnostní doporučení pro vývoj otevřeného softwaru ve veřejné správě. A vlastně si to vyžádalo ministerstvo vnitra, protože to byl opravdu, jako, nebo to stále je jako jeden z největších, nejčastějších důvodů, proč ty lidé v té veřejné správě nechtějí zveřejňovat open source, protože se opravdu bojí o tu bezpečnost, že by se to vlastně otočilo proti ním, ničím by si nepomohli. Vznikalo to právě na základě, mimo jiné, na základě zkušeností se zveřejňováním toho kódu Prahy 3, kde jsme se podívali na ten kód, našli jsme tam ty zranitelnosti a pomocí těch pravidel nebo doporučení, které si následně některé z nich představíme, se snažíme zabránit, aby vzniklo to, co tam bylo v tom kódu uděláno. Vzniká portál otevřeného kódu, taky v současné době pod patronací otevřených měst, jmenuje se to code.gov.cz, je vlastně ty pravidla nebo doporučení, které jsme připravili, tak budou jakoby zahrnuté, jako jedna z podmínek zveřejnění toho kódu by mělo být minimálně nějaký jako způsobem do využívání těch pravidel. Obsahuje to celkem 50 doporučení, a co je důležité, tak i pokud nejste z veřejné správy, tak ty doporučení a pravidla jsou platná i pro closed source software a nejenom pro veřejnou správu. Prostě pro jakýkoliv vývoj, nebo některá z těch pravidel jsou platná i pro closed software a zároveň pro ten otevřený kód, tak je může využít úplně kdokoliv, závisí. To je jenom, je to takový checklist, můžete si prostě vybrat, můžete si to přečíst a říct si, tohle mi dává smysl, tohle mi smysl v našem případě nedává. Je to dostupné na našem GitHubu a můžete se kdykoliv i zapojit, pokud se vám tam něco nebude zdát, bude vám tam myslet, že tam něco chybí, tak lidi napište issue nebo pošlete pull request, my se na to podíváme. Pravidla jsou rozděleny do několika kategorií, je to opravdu všechno dostupné na tom našem GitHubu, ale projdem si nějaké ty nejdůležitější, které si myslím, že by pro vás mohly být zajímavé, nebo k ním přidám nějaký kontext toho, proč vlastně to pravidlo tam bylo zařazené. Tak jo, nejdůležitější pravidla, tak jedno z těch hlavních, už prostě na začátku myslíte na tu bezpečnost. Není to, protože pak už je to špatně, když třeba už začnete něco vyvíjet a máte tam rok nějakých komitů, změn, už ten kód máte hodně jako komplexní, tak pak třeba měnit nějaký framework nebo dokonce měnit použitý jazyk je jako obrovsky náročné a nákladné. Takže už od začátku byste se třeba měli zvolit nějaký jazyk, který nemá problémy třeba s různýma zranitelnostma, nebo je minimálně jako, jo, třeba je striktně typovaný, nebo nemá prostě možnosti při správě paměti nějaké používat nulové pointry a podobně. Jo. Jsou takové jazyky. Takže to je určitě důležité. Já třeba, můj populární jazyk je Rust, moji kolegové mají třeba rádi Golang, jo, prostě, nebo i Python je fajn, ale třeba C-čku osobně bych se spíš jako se snažil vyhnout. To je taky důležité, ten vzorový kód zveřejní co nejdřív, třeba ještě předtím, než ten produkt vůbec bude někde nasazený. To je z toho důvodu, že
právě aby ty lidi, kteří ten program vytvářejí, už od začátku mysleli, že to bude zveřejněné. Protože ti vývojáři občas mají takové ty představy, že no tak když ten kód nikdo nedostane, tak tam si můžu dělat vlastně cokoliv. A pak třeba ten vývojář, který to psal a který měl tuhle myšlenku, že vlastně se to nikdy neotevře, tak naraz přijde po něm někdo, kdo má myšlenku, že to otevře a pak můžou nastat ty komplikace. Jo. Takže opravdu od začátku myslet na to, že to bude zveřejněno co nejdříve. Pokud to z nějakého důvodu není možné, tak minimálně, pokud nejde minimálně jako, že pokud to není možné přímo zveřejnit už od prvního komitu, tak minimálně myslet na to, už to třeba dělat v nějakém privátním repozitáři, ale používat ty správné pravidla a pracovat s tím, jako by to už bylo veřejné. Součástí repozitáře by měl být soubor security, který vlastně říká, když nějaký člověk najde bezpečnostní zranitelnost, co má dělat, co má očekávat, jakým způsobem má tu bezpečnostní zranitelnost nahlásit. To je k tomu, aby jsme vlastně zjednodušili těm lidem, kteří hledají ty zranitelnosti, tu komunikaci, jo? Protože oni často to třeba někde zkusí napsat, ale když jim někdo neodpoví, napíšou třeba na špatný kanál, někdo jim neodpoví po 10 dní, tak to zveřejní někde na Twitteru, protože se chtějí pochlubit, že něco našli. Takže co je potřeba těm lidem, co to chtějí nahlásit, to co nejvíc zjednodušit, aby fakt to pak nezveřejnili nějakým jiným způsobem nebo s tím neudělali nějaký jiný problém. Co je fajn, tak před nedávnem vyšlo RFC 9116, které vlastně specifikuje, že pokud máte webovou stránku, nějaký webový server, tak byste měli nebo můžete umístit do soubor well-known security, který může obsahovat právě popis toho, jak kam ten člověk má reportovat bezpečnostní problém. Je to mezinárodní, takže to pochopí, pokud ten bezpečnostní problém na vaší stránce najde třeba člověk, který není vůbec třeba česky mluvící. OK. To je důležité hlavně v té veřejné správě, aby byla určená osoba zodpovědná za nahlášené zranitelnosti. Aby prostě to nepřišlo někde na IT oddělení, ani aby tam byl prostě člověk, který ví, když se tohle stane, co s tím má dělat. Jo? Protože aby tam byla zachovaná kontinuita, když třeba ten člověk odejde, aby místo něho byl určený někdo jiný, kdo se o to bude starat. Aby pak to nenastalo ta situace, že ten člověk třeba odešel, nebo se začal věnovat jinému projektu, už ho to vlastně nezajímá, někdo tam nahlásí tu zranitelnost problém, nebo nějaký jiný problém a nedostane se to k tomu, kdo by to měl řešit. Takže vždycky by měla být ta odpovědná osoba, která to má za své a která třeba případně, pokud to nebude prostě řešit ty problémy, tak s tím bude mít třeba nějaký právní problém teoreticky. Ty zranitelnosti by měly být opraveny do 90 dnů. To vychází z různých programů, třeba pokud Google najde zranitelnost v rámci nějakých svých programů, nahlásí ji, tak po 90 dnech, pokud se s tím nic neděje, není to opravené, tak i zveřejní. Tím vlastně chtějí ponouknout ty organizace, aby opravdu ty zranitelnosti opravovaly. My jsme jako to, na to přistoupili a dali tam taky těch 90 dní. Samozřejmě některé zranitelnosti může být složitější opravit, ale vždycky by ta organizace měla komunikovat s tím člověkem, co našel tu zranitelnost a třeba mu jako říct, proč se to nestíhá nebo jak to teda bude, protože ti bezpečnostní výzkumníci jsou pak často nevrlí a opravdu to radši, když tam není ta komunikace, tak to zveřejňují a chtějí se pochlubit, jak jsem říkal. Tohle takové je možná zvláštní pravidlo, ale opravdu tam bylo potřeba dát, aby si ty organizace uvědomily, že open source není pouze to, že to dají někde v zipu na webové stránky, ale že je potřeba používat nějaký verzovací systém a mít ten repozitář otevřený. To je kvůli té transparentnosti celého toho procesu vývoje. U dynamicky typovaných jazyků by se mělo využívat striktní typování. To je třeba možné zapnout v PHPčku. A dostalo se to tam kvůli také zajímavé situaci, která nastala na Ukrajině, kde používali open source CMS pro webové stránky vládních institucí a byla tam takováhle hloupá zranitelnost. To znamená, byla tam funkce Verify Password a nebo podobná, kde vlastně v PHPčku byly jenom ty dvě rovná se. Což v PHPčku znamená, že se využívá, teď nevím, jak se to přesně jmenuje, ale není to prostě striktní ověření. A když on ověřujete, jestli ahoj jako string se rovná true, jako boolovská hodnota, tak vám ta funkce napsala true. Takže ten útočník se mu podařilo dostat do toho
do toho Bčka, do té proměnné B, true hodnotu ahoj, a ten systém prostě takhle hacknul. Jo, ta zranitelnost byla opravená v té době, kdy to hacknul, ale prostě ta ukrajinská vláda z nějakého důvodu ty webové stránky neaktualizovala, takže se tam dostala tahle zranitelnost. Jo, pokud zapnete to řekni typování, tak už by vám to napsalo ta PHPčko nějakou fatal error. A jenom k tomu taková zajímavost, vlastně to jsem, vlastně tam oni ty, tento CMSko bylo nějaké neznámé, nebo respektive já jsem ho neznal, používal se primárně na Ukrajině a v Rusku, pokud se nepletu, takže já jsem si vlastně, když se tohle stalo, tak mě to zajímalo, co se tam stalo, protože k tomu nebyly úplně informace, věděl jsem teda pouze to CMSko, věděl jsem možná tu zranitelnost, tak jsem jako hledal, čím to bylo přesně způsobeno, protože ten výrobce jako neřekl, kde byl ten problém, zkoušel jsem různé možnosti a nakonec to právě bylo tady tím hloupým porovnáním toho hesla. Jo. Pokud vyvíjíte nějakou aplikaci nebo knihovnu, tak by měla v dnešní době, prostě se používají vždycky nějaké závislosti, nepíšete všechno úplně od začátku, takže byste měli používat pouze takové závislosti, které jsou udržované. Je to občas složité, protože některé ty závislosti třeba jsou opravdu jednoduché a už tam není co vyvíjet. Ten autor už řekne, no tak prostě to už tam není co dělat, tak už to třeba jako uzavře, zaarchivuje, stále se to používá, ale stejně se tam může objevit nějaká bezpečnostní zranitelnost. Tohle je taky důležité, prostě být secure by default a preferujte, když můžete, tak knihovny, které už jsou jako dobře navržené a které mají různé bezpečné API. To znamená, že jako minimalizují tu možnost, že tam jako vývojář uděláte nějakou chybu. A třeba pokud chcete použít nějakou nebezpečnou funkci, která prostě může něco způsobit, tak by to mělo být vždycky jako být viditelné, jo? Že tomu vývojáři nějakým třeba názvem té funkce, nějakým komentářem k té funkci nebo jiným způsobem ten vývojář té knihovny dá vědět, že tohle jako na to pozor, na to si opravdu dejte pozor, když tam něco děláte, používáte. Taky by měly být preferovány knihovny, jejíž autoři dbají na bezpečnost. To je trochu jakoby problém poznat, jak se to, jako co to přesně znamená, ale snažili jsme se najít nějaké znaky, jak se taková knihovna pozná. Takže prostě si otevřete ten repozitář té knihovny a podíváte se, jestli tam je třeba nějaká kontinuální integrace, obsahuje tam ten soubor security, jak jsem říkal předtím, nebo se podíváte do issues, jestli tam není třeba nějaká neopravená, nahlášená zranitelnost, která tam může jako dlouho. Je taky dobré, jako když v tom changelogu, když se podíváte, tak ty zranitelnosti jsou opravdu jako tam uvedené, které opravovali. A nebo když se to prostě projdete, ty nějaké zranitelnosti, které se staly v minulosti, tak jsou opravdu nejsou jako triviální, nějaké zapomenuté, které prostě objeví jako úplně kdokoliv. Měl by to být už třeba nějaké složitější věci, které nejsou úplně zřejmé. Samozřejmě tohle je problém, protože pak používáte nějakou knihovnu, tam má další závislosti, ale prostě je to nějaké důvěře a aspoň jako musíte doufat v tom, že pokud kontrolujete tu knihovnu, kterou importujete vy, takže když tam dodržuje tady tyhle znaky, tak naopak, že ten člověk, který tu knihovnu vyvíjí, si už jako kontroluje zase dál ten chain. Jo. Při sestavování aplikací jsou používány verze použitých závislostí na známé zranitelnosti. A to je taky problém, osobně se s tím taky setkávám, že chci třeba zbuildit nějakou aplikaci, dám to do repozitáře, pušnu to a teď se mi to zbuilduje a zároveň se mi zkontroluje, jestli ty závislosti, co tam mám, jsou nějakým způsobem obsahují známé zranitelnosti. Jo? A teď vám ten build neprojde právě kvůli tomu, že tam vám to nahlásí nějaký problém, ale co teď s tím? Jo, trend vývojář, ta aplikace třeba ještě nevydal novou verzi, která to fixuje. A nebo naopak nějaká ta závislost používá tu starší verzi, takže nějaký update vlastně úplně není možný. Jo, ale je aspoň dobré třeba o těch problémech vědět a pokud je to opravdu něco zásadního, tak se k tomu nějak postavit a třeba vymyslet nějaký workaround, jakým způsobem by ta zranitelnost šla jako jí zabránit. Ono často ty zranitelnosti neznamená, že pokud máte zranitelnou verzi nějaké knihovny, že i to vaše použití té knihovny je zranitelné. Jo? Třeba zranitelná je jedna funkce, kterou vy vůbec nepoužíváte. Na druhou stranu jako těžko říct, jestli ten jiný kód používá zranitelnou funkci.
Ale takže pro nás je taky jako těžké občas dohledat vůbec, čeho se ta zranitelnost týká a jestli ten systém je zranitelný. Jo, pokud už najdete v nějakém vašem kódu zranitelnost, tak byste si měli otestovat nejlíp CI v nějakým integračním nebo jiným testem, že už se tam nedostane znova. Tohle je celkem důležitá věc, je prováděna kontrola tajných identifikátorů ve zdrojovém kódu. Vývojáři to dělají úplně často, že prostě pušnou do repozitáře nějaký klíč ke cloudu, pušnou tam nějaký privátní klíč, pušnou tam úplně prostě cokoliv, co zrovna mají u sebe v testovacím prostředí, dají to na veřejný repozitář. Jsou skripty, které během pár minut skenují třeba GitHub a zrovna nedávno jsem se právě o tom bavil s kolegou, tak během pár minut ten veřejný klíč nebo ten tajný klíč naopak z toho kódu vytáhnou a snaží se ho někde použít. Jo, třeba pro přístup k nějakému cloudové službě. Tohle, když se stane, tak hlavně u těch cloudových služeb je jako velký problém, protože pak třeba během pár minut přijdete do celou vaši infrastrukturu, pokud ten klíč má nějaké jako vyšší oprávnění. Stalo se to už nějak jedné firmě před několika lety, smazala jim celý cloud a ta firma zkrachovala. Nebyla to teda česká firma, ale nějaká zahraniční. Na to jsou nástroje, jak to provádět. Nejlépe tak, aby se ten tajný identifikátor do toho kódu, do toho repozitáře ani nedostal. Takže buď v nějakým jako git recommit hooku nebo nějakým jiným jako způsobem. To už je taková třešnička na dortu. Ty aplikace by měly používat pouze odolné kryptografické prostředky. My vydáváme dokument, který se jmenuje Minimální požadavky na kryptografické algoritmy. Je dostupný na našich webových stránkách, který říká, jaké kryptografické prostředky by se měly používat v rámci kritických systémů České republiky, ale můžete to prostě použít i pro vaše systémy. Pokud se tím budete řídit, vždycky prostě to bude dobře. Je tam ty kategorie, jsou ty algoritmy rozděleny do několika kategorií, které jsou dosluhující a které jsou schválené. Ty dosluhující by se teda už měly pomalu přestat používat, jestli se nepletu, tak je to tam do roku 2025. A ty schválené jsou prostě jakoby dlouhodobě OK. A není to jako náš úplně výmysl, prostě vychází to z různých standardů v rámci Evropy i světa. Ale pokud prostě budete hledat, chcete něco používat, nějaké ASCO, nějaký mod, šifrování, nevíte přesně, jak máte používat velké klíče, co je v dnešní době v pořádku, tak se tam můžete podívat. A co je taky důležité, když už prostě se stane vždycky nějaká zranitelnost, tak jsou ty útočníci jdou první, nebo jedna z prvních věcí, co se snaží dostat, pokud se dostanou do databáze, tak získat přihlašovací údaje, aby je třeba mohli zkusit někde jinde, nebo je prodat na dark webu a podobně. Takže pokud se nepoužívá bezpečné algoritmy pro ukládání hesel, které jsou odolné proti offline útokům, tak pak s tím můžete mít problém. Můžete s tím mít problémy v případě, že vám to unikne a přijde za váma Úřad pro ochranu osobních údajů a zjistí, že ty hesla nemáte uloženě tak, jak mají být, tak dostanete pokutu. Pokud se vám stane, že ty hesla uniknou a je to třeba pomocí tady nějakého jednoho z těch schválených algoritmů, tak je vysoká pravděpodobnost toho, jakože to, že z toho třeba pokutu ani nemusíte dostat, protože jste prostě udělali to maximum pro to, abyste z toho zabezpečili. Takže tady pokud zase hledáte nějaké parametry, jakým způsobem to zabezpečit, tak tady můžete využít inspiraci. A je to součástí toho bezpečnostního doporučení. OK, co dělat dál? Audit kódu, jako to je super, já jsem se s tím v životě nesetkal teda. Že by někdo opravdu prováděl audit kódu. Jednou jsem byl na nějaké instituci, kde se nám chválili s tím, že teda ten audit kódu provádějí, tak mě to fakt zajímalo, protože to by byla moje první zkušenost, kdy to někdo dělá. A tak jsem se ptal teda nakonec, to mi říkali nějací ti manažeři, že dělají audit kódu, tak jsem pak šel za těma vývojářema přímo a ptal jsem se, co to znamená v jejich podání, jestli mají nějakou metodiku, nějaký nástroj, co přesně dělají. Předpokládal jsem, že to bude aspoň nějaký nástroj, co to prostě automaticky v nějakém CI-ku kontroluje a nakonec se ukázalo, že teda používají v rámci Visual Studio takovéto podtrhávání kódu, který
vypadá nějakým způsobem jako problematicky. No. Proč jsou ty autokódy problém? Oni jsou jako za prvé drahé a druhý ten důvod je, že vlastně jako nemůžete dělat ten audit kód úplně pro každou verzi, protože v dnešní době chcete mít continuous delivery, nasazovat co nejdříve, taky z bezpečnostního hlediska, pokud opravíte nějakou bezpečnostní zranitelnost, tak nechcete jako znova čekat, než provede se nějaký audit, takže jako má to podle mě smysl dělat v nějakých jako časových intervalech, ale ne pro každou verzi jako to dělat se úplně nedá. A i ty penetrační testy, to je jako podobné, akorát penetrační tester se obvykle nedívá na kód, ale snaží se ten systém nějakým způsobem jako zkoumat zvenku. Penetrační testy jsou vlastně jakoby nakázané, jsou povinné pro určité kritické systémy, protože tam ta zkušenost jakoby je, to se dělá, a audit kódu jsem opravdu se jako nesetkal. A bug bounty, to by bylo super, podle mě, pokud by veřejná správa dokázala nějakým způsobem nastavit pravidla tak, aby když třeba na ten zveřejněný kód, který dělá veřejná správa, tak pak ten útočník dostane, nebo útočník, pardon, ten výzkumník dostane nějakou odměnu za to, že to nahlásil. Tohle je příklad ze Slovenska, kde nějaká firma jim našla zranitelnosti v, ten obrázek je příklad ze Slovenska, kde nějaká firma našla zranitelnosti, myslím, v elektronickém systému pro přihlašování pomocí těch občanek a dostala dvě krabice tyčinek, protože asi neměli prostě slovenské NBUčko budget na bug bounty, no, což jako pak takový jako není úplně dobrý způsob, jak motivovat nahlašovat zranitelnosti. Zatím ho nemáme, ten bug bounty program, ale ani v České republice. Pouze některé soukromé firmy ho mají třeba pro svoje produkty, ale že by třeba veřejná správa jako celek, nebo aspoň nevím třeba o nějaké ani organizaci veřejné, že by něco takového jako měla, protože to je nákladné, to je celkem dost peněz, které by museli jako dát a taky jsou tam jako nějaké právní problémy, které by s tím jako mohly vzniknout. OK, dostáváme se úplně nakonec. Podle mě z téhle prezentace byste si měli odnést to, že jako zveřejnění zdrojových kódů pod open source licencí automaticky neznamená zvýšení bezpečnosti systému. Naopak, pouhé jako vzání nějakého kódu, zveřejnění a pokud se k němu nechováte tak, jak, aby to byl open source, tak to naopak tu bezpečnost jako může snížit. A jako NUKIP jsme vydali doporučení pro vývoj otevřeného softwaru, jmenuje se to i ve veřejné správě, ale může ho použít jakýkoliv vývojář, můžete to využít třeba jenom k tomu, abyste si prošli ten text a zamysleli se nad tím, jestli třeba něco z toho, co tam je napsané, nedává ve vaší organizaci smysl. A jsem tady teď přístupný vašim nápadům, doplněním nebo jakýmkoliv otázkám, co se týká tohoto tématu nebo čemukoliv jinému, k kybernetické bezpečnosti by vás zajímalo. OK, je něco třeba na slajdo? Výborně. Já jsem sledoval vývoj toho dokumentu na GitHubu, kde jsem tam dával nějaké komentáře. Výborně, děkujeme. Na tom dokumentu sám, nebo jako ten tým lidí to dělá? A myslím, že tam byla všichni nějaká poznámka, že to vychází z nějaké právní normy? Jo, tak otázka byla, kolik lidí na tom dokumentu pracovalo a zda vychází z nějaké právní normy. Tak nevychází z žádné právní normy. Je to... To doporučení vznikalo, primárně jsem na tom dělal já, ale samozřejmě oponenturu mi dělali kolegové a ministerstvo vnitra, respektive Národní agentura pro komunikační a informační technologie, což je státní podnik pod vnitrem, kteří tam něco doplňovali a pak už to vlastně bylo zveřejněné a už se na tom podíleli jako komunita dalšíma jako nápadama. Ale z žádného jako právního, je to doporučení, je to právně nezávazné a ale nevychází to jako z nějakých pravidel, které by existovaly. Tak jo, já doufám, že pokud to je ta všechno, tak třeba aspoň na tom GitHubu od vás dostaneme v budoucnu nějaké doporučení nebo nějakou otázku. Ještě otázka ze slajdu. OK. A zajímalo by mě téma fuzzingu, využití zkušenosti. Jo, otázka byla využití fuzzingu. Já osobně s tím nemám žádnou zkušenost, takže bohužel tazateli neporadím. Jo, fuzzing znamená, že vlastně jsou různé automatizované nástroje, které zkouší nějakým způsobem jako
Možná to řeknu špatně, tak případně pokud je někdo chytřejší, tak mě může klidně opravit. Ale vlastně jako zjednodušeně řečeno, na vstup té aplikace dáváte vlastně náhodné nějaké nebo jakékoliv prostě vstupy a ten nástroj ověřuje v tom kódu, co se jako jaký kód se provádí. Snaží se, aby byl vlastně jako pokrytý celý ten kód a na základě toho těch vstupů se snaží hledat nějaké bezpečnostní zranitelnosti, většinou nějaké pády těch aplikací. Takže to se používá třeba pro testování různých parserů, pokud parzujete JSON nebo jakýkoliv jiný formát, tak prostě zkoušíte dávat různé vstupy, které jsou třeba i nevalidní a ověřujete automatizovaně chování té aplikace. Jo? Tímhle se, nevím, jestli se to stále dá, asi dneska už ne, ale když ta technika byla nějak jako více rozšířená, tak se na tom právě dalo celkem vydělat přes ty bug bounty programy, kdy jste vlastně pustili na nějakém výkonném relativně hardwareu právě ten proces, protože to jsou open source dostupné nástroje a třeba jste našli tady tímhle jako bezpečnostní zranitelnost pouze tím, že jste pustili nějaký program, který vám několik dní běžel na výkonném hardwareu. Nevím, jestli dneska, jak se to už jako rozšířilo, tahle technika, jestli to je stále možné, možná pro nějaké menší projekty stále ano. Jo, tady kolega říká, že je to stále jako využitelné, takže možná je to jako jeden způsob, když teď všechny padají bitcoiny a tak jak si vydělat. Já mám pocit, že Google běhal nějaký puzzle proti vybraným projektům. Jo, oni, Google má iniciativu, myslím, že to jmenuje Project Zero, v rámci které dělají různé bezpečnostní testy i jakoby knihoven a aplikací, které nespadají úplně do portfolia Google, třeba i jako nástroj od Microsoftu, pak jim to reportují a vlastně to je, jak jsem říkal, těch 90 dní počkají, pokud to ten výrobce opraví nebo neopraví. Pokud to neopraví do 90 dní, tak to obvykle zveřejňují. Ty pravidla jsou trochu složitější, ale obvykle je to právě těch 90 dní a pak vlastně ta firma, která tohle jako trest dostane, tak má celkem shame. No. Tak jo, já děkuji za účast a třeba se můžeme pobavit ještě následně.